Přátelé, fanoušci, kritici, já vás zdravím v tomto videu. A dnešní video já pro vás natáčím jako reakční speciál na film Tajemství a smysl života. A já se tady s prominutím a s dovolením takhle sednu do postele. A já vás všechny vítám a zdravím. Jak se máte? Jak se vám daří? Doufám, že všechno u vás fajn a že máte prostor i odpočívat a být v klidu. No, já přijdu asi rovnou k věci. Víte, nejlepší to je v okamžiku, kdy jste v tom. Takže já jsem si pročetl komentáře a pročetl jsem si samozřejmě diskuzní fora, pročetl jsem si sociální bubliny, protože film Tajemství a smysl života od Petra Wachlera je už venku. A já bych se s vámi rád podělil v tomhletom videu o tři takový body, který cítím jako zajímavý. A zároveň něco, co vás třeba může obohatit, něco, co vás může inspirovat, anebo také vás to může dovést k debatě. A není to něco, s čím musíte zákonitě souhlasit, třeba na to máte jinačí pohled, tak já ho vítám. A já jsem si napsal tři takové jevy, které se velmi často opakují ve spojení právě s tvorbou Petra Wachlera. Já chci na začátek hnedka říci, že já jsem film viděl, jsem byl v Praze v září a říjnu, než jsem se vydal do Indie, než jsem se vydal cestovat, takže mám osobní zkušenost s filmem. A moje pocity, já vám řeknu na začátek, než se pustím do těch tří bodů, co jsem prožíval já. Já, když jsem přišel na ten film, tak jsem neměl vůbec žádné očekávání. Petra Wachlera jsem neznal. Já jsem ho poznal až díky filmu. My jsme se následně setkali i osobně. A šel jsem na to s otevřenou myslí. Petr tehdy si přál, když jsem dokoukal ten film, byl jsem tam tehdy se Sandrou Pogodovou, tak když jsme dokoukali film, tak si přál natočit nějakou naší reakci a já jsem ho požádal, aby to nedělal. Že si na to dám čas a že to na sebe chci nechat působit. A mě film, když vám řeknu za sebe, svoje pocity a svoje myšlenky, tak v prvé řadě, když jsem tam seděl v tom kině, tak to bylo wow. Já jsem si představoval asi to, že to bude nějaký český příběh bez nějakých efektů, někde natočený na poli. A překvapilo mě, jak je vizuálně krásně provedený a audiovizuálně. Takže to byl můj první pocit. Další pocit, když jsem to sledoval, bylo to, že jsem se pouštěl a pomalinku jsem se vydával do toho příběhu. A vy víte, že já teďka cestuju hodně východem. Potažmo Nepál, Indie a tak dále. Takže mě ty myšlenky jsou velmi blízký a v mnohem mě to bylo opáčkem a prohloubením některých těch myšlenek a nacházení kontextu. V průběhu toho filmu já jsem si napsal asi 3-4 myšlenky. Já vám je sem dávám. A to je to, co jsem si napsal z filmu autenticky, co mě v tu chvíli oslovilo. Když film skončil, tak mnou cloumaly nejrůznější pocity. Pocity přemýšlení, rozjímání, pocity i takového zvláštního prázdna, takového zvláštního, jako když k vám někdo přijde, koho jste roky neviděli, vy si s ním chvilku povídáte a on musí najednou odejít. Tak takový zvláštní nedokončený pocit, a který nebyl spojený s negativitou nebo s tím, že bych prožíval to, že to není dokončený to dílo, nebo tak dokončený ono. Co to je dokončený dílo? Ale takový pocit jako a teď jsem tady na to já. Teď je to na mě. A zase to bylo to připomenutí toho, co si často říkáme. No a já jsem Petrovi tehdy řekl jednu věc, o kterou se s vámi podělím a pak se pustím do těch třech kritik a třech bodů, které se často opakují na internetu a chci se k ním vyjádřit a nebo říct si svůj pocit z nich. Já jsem Petrovi řekl, že to je film, na který jsem hrdý i na něj, protože
že něco takového vůbec vznikne v České republice, bych nikdy nečekal. A protože se pohybuju ve světě a setkávám se s přáteli a ukazují mi tvorbu zase místních umělců, tvůrců, tak jsem si zvědomil, jaká to je vlastně úžasná věc, že lidi v České republice tvoří takováto díla a že si dovolí na tom pracovat několik let a že to je něco, co se možná v naší společnosti vytrácí, protože my na všechno chceme jít rychle, chceme všechno uspěchat, chceme to rychle prodat, ale u tohohle díla je cítit, že stejně jako další autoři, kteří psali knížky několik let, tak nic není dokonalý. Nic toho není dokonalý. To, co je jasné, je to, že to vyvolalo nějakou debatu. Vyvolalo to kontroverzi, lidi to buď to nenáviděli nebo milovali, někteří byli tak ve středu a rozvířilo to v lidské společnosti určité téma. A to si myslím, že se Petrovi Wachlerovi podařilo a za což jsem mu velmi vděčný. Jinak, jak říkám, každý si na film udělejte vlastní názor. A co si o tom myslíte vy, co říkám? Moc vám děkuju za vaše sdílení. No a co jsem si tady napsal? Takže v diskuzních forech a v sociálních bublinách letí takové tři nejčastější, když teda budu brát ne ty pozitivní, ale ty negativní, tak bych se na to s vámi rád podíval. První věc, která se často točí, a nejenom v mainstreamu, je zajímavé, že takhle, já jsem čekal, když jsem ten film dokoukal, že prostě v mainstreamu, jako v těch médiích, v těch, řeknu to, racionálně uvažujících, pragmatických, matematických, biznisových kruzích, tenhle film schytá obrovskou palbu, protože pro ně to je jako když vezmete malíře na matematickou olympiádu. Jo? Prostě já si myslím, že pro tyhle ty typy osobností a lidí to nemusí být úplně příjemný zážitek a že se tam jako nemají o co moc opřít, protože Petr Wachler ten děj samotný nedal úplně na první místo. Tam nejde tak o to, že ty postavy mají vás podle mě vyvolat v nás jako sympatie a to jsem já, Ježišmarja, ona je zamilovaná. A já to cítím tak, že ty postavy a ten příběh je postranní záležitostí, že nehraje tak významnou roli jako ten kontext a to, jak je všechno propojené. Ale jak říkám, to je můj názor. No a tohle, co se objevuje teda v těch mainstreamových uvozovkách kruzích, mě překvapilo, že se objevuje i v EZO kruzích v uvozovkách. Já nerad používám úplně to slovo EZO, protože podle mě v České republice a na Slovensku je používáno nad úměrně, nesprávně. Já se řeknu spíš takových, jako u takových lidí, kteří se zabývají spiritualitou, duchovném nebo třeba i coachingem, rozvojem osobnosti. Tak mě překvapilo, že se to opakuje i tam. A co tam teda vidím? První bod. Dělá to jenom pro peníze, Petr Wachler. Je to biznis. Tvrdý biznis. Wachler je skvělý marketér. Využívá ovečky a blbé lidi. Je to falešný člověk a prodejce hrnců. Tak. A kde začít? Já vám asi řeknu svůj příběh velmi zjednodušeně. Já jsem dělal kdysi marketing a vy někteří to víte a skončil jsem s tím. Možná bych řekl, že jsem vyhořel nebo jsem se probudil. Prostě jsem zjistil, že to, co jsem se naučil a to, co jsem používal v dobrém, protože jsem pomáhal různým řemeslníkům v České republice, živnostníkům, malým podnikatelům, tak jsem když jsem nahlédl do toho know-how, tak jsem zjistil, že to je to, co používají a to vlastně nebylo překvapení, ale pro mě bylo v tu chvíli. Politici, různé globální instituce a média a že používají tu část, které já jsem říkal černá magie. Černá magie je řekl bych podprahový marketing, nebo je to něco, čemu se říká neuromarketing.
A to je postupné přeprogramovávání lidí v to, aby se chovali podle určitého konceptu. Já si nebudu úplně zabíhat do covidu, nebudu zabíhat do válečných propagand, i když to už se souvisí, ale asi každý z vás můžete vidět, jak lze a jak je možné změnit povědomí a podvědomí lidí během jednoho půl roku, že třeba ze slova mír se stane slovo válka. Jo? A jsou to takové ty věci, já bych se tady o nich musel rozpovídávat, ale tohleto video není úplně o tom, abych vás zasvěcoval do těchto záležitostí. A já když jsem tehdy začal putovat a začal jsem se věnovat jenom knihám a něčemu, co jsem cítil jako prospěšné, to znamená dávat prostor třeba v rozhovorech vizionářům, outsiderům, lidem, který si přejete slyšet, a vydal jsem se na ten průzkum do svého nitra a do světa, tak jsem se začal poznávat s novými lidmi. A já jsem si říkal, to je krásný, tyhle ty lidi jsou tak uvědomělí a mají takovou úroveň vědomí a je to báječný. No a po nějakém čase, kdy mi ti samí lidé tleskali a říkali, Tome, to je báječný, že děláš tyhle rozhovory, tak jsem zjistil, že tihle lidé o mě začali psát podobné věci. A já jsem úplně v šoku zíral a vůbec jsem to nechápal, jak je možné, že vlastně zase v uvozovkách, v těch duchovních bublinách se kultivuje tato energie, která je z mého úhlu pohledu neprospěšná a na hraně s očerňováním nebo s pomluvami. A tak, jak jsem si zažíval v mainstreamu, nebo různé nálepky jako dezinformátor, bla, bla, bla a prostě všechno možný, což jsem tušil, že se bude dít, protože jsem chápal ten marketing, jako oni vyvíjí, i když neměli nikdy a nemají nic ode mě, co bych jako dělal takovýho, protože mezi hosty jsou lidé ze všech sfér, měli jsme tam samozřejmě lidi, kteří kritizovali politiku Evropské unie a toho, jak se stavíme k tomu konfliktu, ale také lidi, kteří třeba podporovali Ukrajinu, jako David Svoboda, ukrajinista. No takže já jsem pochopil, proč to takhle dělají a jaký je záměr. Ale u některých skupin jsem to do dneška nepochopil a asi nepochopím. Víte, ono v České republice je taková zvláštní rovnice, já jsem se o tom bavil i s Petrem Wachlerem, že v okamžiku, kdy začnete tvořit, stejně jako já třeba píšu knížky jako Vědmu z Dálie a další, to jsou knížky o laskavosti, o lásce, o dobrodružství, kterou si může přečíst, kdo chce a kdo nechce, tak nechce. Tak je zvláštní, jak v České republice, když děláte něco, co milujete, co máte rádi a je to prospěšný, protože to rozdává lidem radost a vede to k zamyšlení, jak je vytvářená v české kotlině taková rovnice, že vlastně za to nemáte mít peníze. Že jako, když žijete šťastný život, lásky plný a tvoříte, že máte být chudý. Jo, že máte drhnout špínu ze země, že jako knížky máte dávat zdarma, že film Petra Wachlera má být vlastně jako zdarma, že to má být jako dobročinná činnost. Kde se tohle vzalo? Kde se tohle vzalo? I tady mniši, potažmo v Ázii, chodí a dostávají od lidí dary a říkají si o ně, když něco potřebují, hele, mají hlad, tak zajdou za lidma. A potřebují si něco pořídit, tak prostě zařizují si to. A já se domnívám a myslím si, že to je ta rovnice, která možná lidi dráží, protože ono to není zas tak ani o té materii a není to o tom peníze, nepeníze, ale je to o té připoutanosti. A to, co já se setkávám s lidmi, o kterých se učím na východě, a to je to, co jsem potřeboval jako sůl, protože já jsem byl připoutaný k materiálu, k penězům, byl jsem připoutaný ke svému podnikání, ke kancelářím. Proto já, když jsem rozdal třeba věci v kanceláři azylovému domu v Teplicích a začal jsem věci rozdávat dalším lidem a přátelům a vzdal jsem se majetku, to nebylo o tom, že jsem se vydal na cestu mnicha, který nepřijme nikdy peníze za knihu.
ale o tom, že jsem se vzdal té připoutanosti k tomu. Že jsem překopal celý svůj život a řekl jsem si, tohle to nebude můj hlavní záměr. No a já si myslím, že Petr Wachler to cítím, že má obdobně a cítím, že to lidi může dráždit, obzvlášť některé třeba v těch vozovkách, ezokruzích, protože filmu se daří. Teda aspoň podle toho, co jsem zahlédl, jestliže bylo 15 000 lidí na předpremiéře filmu a teďka lidi chodí do kina, tak to je poměrně krásný výsledek na to, že to je takhle nestandardní projekt. A proto píšou, dělá to jenom pro peníze, je to biznis, Wachler je skvělý marketér, další využívá ovečky, blbé lidi, je to falešný člověk, prodejce hrnců. To prodejce hrnců mě baví vždycky nejvíc. To se objevuje samozřejmě i u mých příspěvků a vždycky mě to tak jako pohladí po duši a říkám si, ach jo, asi vydávám kovový knížky, no, ve tvaru hrnce. A já se domnívám, že právě tyto komentáře jsou odrazem samotných lidí. Protože, jak víte, ve filmu se o tom povídá, o určitém principu zrcadlení, neboli toho, že vidíme venku to, co jsme my sami. A že to, co my spatřujeme, tak je v nás samotných. A je to nějaká možná dominantní část naší osobnosti, nebo něco, na co je potřeba, abychom neustále v tom byli a třeba, my říkáme, pomlouvali druhé. A já si myslím, že tohle je právě způsob, jakým si to každý z nás může uvědomit, protože kritika filmu je něco jinačího, než vytváření domněnek o samotném autorovi filmu. Jak někdo může napsat, že je to falešný člověk, Petr Wachler, nebo jak můžou vědět, že to dělá jenom pro peníze, to oni přece vůbec neví. Je to biznis. A i kdyby byl, v případě Petra Wachlera, tak udělal věc, která je prospěšná. A může inspirovat lidi, mě samotného inspirovala ta práce. Tady se v české společnosti, a to mi napsal hezky Petr Wachler, my se nepozastavujeme nad tím, jak někteří lidé prodávají zbraně, alkohol, jak mají stánky s chlastem. My se nepozastavujeme nad tímhletím a tyhle ty lidé, kteří se válí třeba v milionech, tak jsou jako v pohodě. Tak to jsou prostě hrdinové a my jim tleskáme, protože udělali biznis, jo. Ale v okamžiku, kdy někdo namaluje krásný obraz, složí báseň, napíše knihu, udělá film, který se zabývá nějakými duchovními principy, tak to jsou ty nepřátelé, to jsou ty vetřelci. Tady vzniká taková možná podivná rovnice z nepochopení a z toho, že je to možná i pro nás vzkaz, jak je společnost zdravá, nebo jak je společnost přející a jak je společnost někde zablokla. Protože v okamžiku, kdy zahradník udělá zahradu a má z toho peníze, tak mu je přejme, pro Boha. Tak mu je přejme, i z toho máme užitek my všichni. I těm, co se ten film nelíbí a šli na něj, tak jim to může dát krásnou zpětnou vazbu. Může je to někde prohloubit. A všechno to je otázka času. A buďme přející. A já přeju všem lidem, vy se někdy divíte, že reaguju na útoky na moji osobu, třeba na sociálních sítích s laskavostí, nebo že to nevracím, nebo že nejdu do konfliktu s tím člověkem, že ho neurážím stejným způsobem. No protože, proč bych to dělal? Když chceme kultivovat přející Českou republiku a Slovensko, a střední Evropu a svět, tak musíme začít u sebe. A určitě to nebudu dělat tak, že když mě přijde nějaký pocit, domněnka, že někoho urazím, pomluvím, že na někoho zaútočím, mně to přijde opravdu velmi nízký. A přijde mi to ani ne nízký, možná spíš nevědomý, bych řekl.
Takže to je první věc. A kritika, přátelé, někdy píšou lidé, že když napíšou o Petrovi Vacharovi, že to je businessman, že to je manipulátor, že to je falešný člověk, že to je jako kritika. Tohle to není kritika. Tohle to je škatulkování a je to pomlouvání, je to dehonestování, je to vytváření domněnky. Kritika by byla, kdybyste třeba uvedli konkrétní věcné věci, pro které máte nějaké důkazy, nebo kdybyste vytáhli to, co v tom filmu scénaristicky by šlo udělat lépe, nebo třeba pokud najdete nějaký nedostatek ve filmu, třeba v Pánovi prstenu občas projížděl Jeep, a někteří fanoušci to našli, tak to je kritika, to je zpětná vazba. Ale tohle to je škatulkování a je to, nemá to s kritikou nic společného. To je za mě. Nevím, jaký na to názor máte vy, možná budu rád, když se podělíte. Druhá věc, která se opakovala na sociálních bobinách, je to snůška duchovních keců a blábolů z východu. Tak, jasný. Víte, až budete někdy číst védy, až budete někdy číst buddhistický spisy, až někdy začnete studovat Bibli, tak zjistíte, že to někdy připomíná až fantazy nebo sci-fi. A že to je úplně hranice mezi blábolem a hranice mezi blábolem a tím, v co uvěříme, nebo v to, co nám dá smysl a my vidíme, že to tak funguje, je hranicí, která určuje to, do jaké míry my se vydáme do vlastního vědomí a do vlastního průzkumu. A jak si dovolíme sami sebe vyslat jako učně, jako lidi, kteří už nemají ve všem jasno, do poznávání. Pro mě bylo spoustu blábolů v knížkách, které jsem četl, a když jsem si potom zpětně k ním vrátil, a zamyslel jsem se, tak jsem si řekl, wow, i to bylo proto, že já jsem byl v jiné pozici a věřil jsem jiným věcem. A teď, když se na to koukám, tak najednou nacházím odpovědi. A ono tam je taková takzvaná kognitivní disonance. To znamená, že pokud člověk věří, dejme tomu teďka, když uvedu příklad, když je křesťan, katolík, tak pro něj samozřejmě budou věci z Koránu bláboli. Jo? Budou to keci a nesmysly, ale taky to pro něj můžou být krásný verše, krásné slova a může v tom najít velký pochopení. Takže ono záleží, jak moc si dovolíme vystavit sami sebe tomu zpochybňování. A jinak neberu nikomu to, že to pro ně bláboly opravdu jsou, můžou to být bláboly a je to v pořádku. No a třetí věc, je to zbytečně dlouhý, šlo to říct ve 30 minutách. Tak to se tam také opakovalo a jasně, že šlo, určitě. A taky to šlo nenatočit. Taky to šlo třeba udělat jako billboard nad městem. Mě ta samotná délka u toho filmu, když budu mluvit za sebe, nepřekážela. Mě právě více dovolila se jako vydat na tu výpravu. A byly chvíle, kdy jsem se opravdu nudil. Musím říct si, že jsem se nudil, ale bylo to velmi málo, asi dvakrát, třikrát. A já jsem si tu nudu užíval. Osobně za sebe. Protože vím, jak je cenný se dneska nudit a ono na tom je vůbec nejzajímavější to, že jak my pracujeme s tou myslí, že když se vydáte do kina, tak vy máte představu, že vás to pobaví, že jo? Jo, že nás to jako pobaví, že to bude jako ta střílečka, že to bude jako Marvel, kdy tam budou ty X-meni a všechno bude lítat lasery a tak dále, jo? A už jsme tak oblblí a tak zmatený z té naší doby, že už si chceme platit za to, že někdo naplní to naše srdce a pokud možno chceme, aby se to stalo zvenku, ne zevnitř. A to si myslím, že film není. Takže já jsem tu nudu občas vítal a stejně taky vítám na svých cestách nebo ve svém životě, protože ta nuda je velmi vzácná. A právě to, co nám nejvíce vadí, je možná to, co máme zapotřebí občas. Protože jak jinak si chceme uvědomit smysl svého života, než když se začneme na chvilinku nudit a přestane to být ta fun, ta wow, ta show, jo, to divadlo, kde tam ty herci skáčou. Tak si zkuste nudit jeden den. Zkuste si nic nedělat. To je jízda. A pak se třeba vydejte do tmy, anebo se vydejte do samoty. Wow. Ah, to
tam není nic, co bych mohl ovládat, kontrolovat, ke komu bych mohl mluvit. No a mě tato setkání osobně, když se vydávám do samot, hodně vedou do toho zvědomování si a do klidu. A zpočátku jsem se toho hodně obával a hodně jsem se tomu vyhýbal. A myslím si, že i proto jsem byl alkoholik, protože jsem se uchlastával pro to, aby pořád byla zábava, abych byl zblblej. A tohle dneska lidi dělají. No, takhle si jako dávají ty různý vytuňováky zvenku. Takže možná jsem v tomhletom videu upřímnej, přímej. Chtěl jsem se o to s vámi podělit. Chtěl jsem vám říci několik svých pocitů. No a k závěru, já nám opravdu všem přeju vše dobré. A kultivujme v té naší zemi ne ani tak tu společnost nebo souseda, ale sami sebe. A dívejme se na to, co se nám otevírá. A já vám slibuju, že to je velká jízda. Já sám to mám na talíři a když mi něco takového přijde, tak kolikrát s tou myšlenkou nebo s pocitem pobývám a studuju ji a prozkoumávám. A vím, že to všechno si tvořím uvnitř v sobě. Takže díky moc, budu rád za vaše názory. Tohle je reakční speciál na tajemství a smysl života od Petra Wachlera. Třeba vás to i v něčem inspirovalo jinačím, než jenom se jít podívat na ten samotný film. Jinak vám to samozřejmě doporučuju a taky nedoporučuju. Záleží, jak to cítíte vy. A budu rád za vaše komentáře. Jak to vnímáte, co jsem říkal, jaký z toho máte vy pocity. A díky vám také za sdílení, pokud vám to dává smysl, možná to zase někoho může inspirovat. Kultivujme přející společnost. A k závěru, Petře, bude hodně lidí, kteří teďka o tom filmu budou mluvit. Já si myslím, že se ti to povedlo, že si otevřel velké téma, stejně jako Jára Dušek tenkrát s tou rakovinou. A za to jsem ti velmi vděčný. A nám všem, pokud závidíme jednomu člověku, přátelé, tak závidíme všem. A přejme to i Petrovi a přejme mu to dobré, i když se nám ten film nelíbí. Protože Petr v tom nechal opravdu velký kus práce. A já jako spisovatel vím, jak to trvá. A vím, kolik to zabere energie. A vím, kolik člověk potřebuje úsilí. To není tak, že si sednete a napíšete to za noc. Je to opravdu tvorba, která je propojená s vaší bytostí. A pak, když jdete do světa s tou knížkou, tak stejně jako já, tak Petr asi zažívá krásné chvíle. Já jsem moc rád, že Vědma prostě je vyprodaná. My doplňujeme sklady a je to krásný pocit. A jsem na to hrdý, protože ta knížka se evidentně líbí. A proč bych se za to měl stydět? Proč bych měl říkat, že jsem v tom nenechal velký kus práce? Já vím, jaký skvělý lidi na tom spolupracovali se mnou. A vím, co jsme si museli prožít. Takže buďme i zároveň hrdí, když se nám něco podaří. A stůjme si za tím a neponižujme se před ostatními jenom proto, že se bojíme, že by nám třeba někdo záviděl. Kultivujme prospěšnou energii, kultivujme radost, vzájemnost a záměr. Když nás těší to, že jeden člověk, kterýmu, ať už jste prodavači, ať už jste lékaři, policisté, ať už jste kdokoliv, když jednomu člověku uděláte jeden den šťastnější, jako kdyby třeba v mém případě knížka udělala byť jednoho čtenáře šťastným, tak to je super. Tak to je nádherný. A o to tady jde. Teda tak to cítím aspoň já právě teď. Mějte se hezky a děkuju moc.